Takže čus lidi, je tu další video a dneska tady máme Cinema 4D a ukážeme si, jak si udělat jednoduchý pěkný text, nějaká podlaha barevná a vlastně ukážeme si takový ty důležitý začátky, třeba pro nahrávání a takovýto věci. Takže budu to dělat podle pluginu Movecraft, pokud ho nemáte, tak můžete rovnou vypnout, protože to používám často, že by to šlo teda přes tohle, ale to je takový na nic. Teď mám, ne, chyba, tady máme text a to je takový na nic, nic mi prostě nelíbí, toho nechci, takže Movecraft a Movetext, vidíte, je to takový 3D text, není s tím tolik práce. Tady díky tomuhle si ho otáčíme, tomuhle si ho zvětšujeme, díky tomuhle si ho posunujeme, jenom pro informaci, takže když si klikneme zde na Movo text a tady máme dole hned text a napíšeme si tam například Marex. Odklikneme a hned se nám to tam zobrazí, jestli to posunu doleva, aby to zde šlo vidět. Vidíme, když se dáme tohle, tak nám to ukáže, jak by to vypadalo. Nic moc, i když není to až tak hrozný, tak my si tady doděláme barvu. Tak, tady jak jsou materiály, tady klikneme dvakrát a tady se nám zobrazí taková kulička. Nyní dáme barva, klikneme a můžeme si vybrat jakoukoliv barvu tady. Si vyberu třeba takovou cirkisovou. A přesuneme to vlastně na text. Teď vidíme, že už to vypadá trochu jinak. A to je vlastně takový strašný základ, to je to nejjednodušší, co tam můžeme mít. A no. Omlouvám se, teď jsem omlem žuchl do mikrofonu. Takže vidíte, vypadá to až tak zle. To dáme, když klikneme kolečko myši, tak se nám zobrazí tahle čtvrtá tabulka, ve které si to tak můžeme nastavovat. Je to takový lepší pro to nastavování. Můžeme si ještě kliknout, jakou chcem. Tohle je nejlepší, protože je taková grafická. No. Takže. Nyní si dáme tady tohle z toho světýlko. Jenom na něj klikneme. A tohle je vlastně to světýlko. Když ho dáme sem, tak jak vidíme, tady je takový osvětlenější, tady je takový tmavší. A pokud to chce mít takový světlý, tak si to dáme světýlka trošku víc. Vidíme, už to vypadá líp. Třeba tady nahoře je to takový tmavý, tak si tam dáme světýlka. Tak. A jak jsme si teď mohli všimnout, že to tady je takový světlejší, že je to tím pádem lepší. Ještě dám dozadu. Nebo na jakašleně. Delete. Tak. No a teď si uděláme animaci tohle vlastně písma. Například. To jakoby. Šup. Tak a nyní tady máme dole osu. Jak jste si mohli všimnout. A tímhle vlastně dáme, klikneme a máme tady klíčový snímek. Když to dáme třeba na 30, tak a pohneme s tím, jak chceme, tak do toho, kam to pohneme, označíme, teď jak si můžeme všimnout, do ty 30 se nám to takhle udělá 55. Jaj, to byla chyba. Pardon. Teď by byla 55. Si můžeme všimnout, že když to tady pustím tímhle, tak se nám to takhle přizobrazí. A toto je vlastně takový absolutní základ v tom textu. Není to ještě dokonalý text, ty těžší texty si ukážeme v dalších dílech, tohle je prostě jenom takový, jak jsme si mohli tady všimnout. Klidně to uděláme v téhle animaci, to asi nejde. Já už jsem tohle nedělal, takže.
jsem udělal chybu. What? A, takže. Šup. Omlouvám se. Měl jsem špatně nasovenou barnekamku. Tak. Takže když to pustíme, tak nám to tak to vyjede. Myslím, že můžeme přijít zpátku. Po případě. Ale to je jenom celkem jedno. Třeba ještě uděláme klíčový snímek sem. Ještě, že by se to takhle obtočilo. Ještě. Třeba. A do 90. by se nám to zase vrátilo. Třeba. Šup. Když to dáme play. Šup. Možná, že kdybychom dali tady víc snímků, tak je to takový lepší. S těma snímkama, jak si můžeme všimnout, tak nám to tak ještě chvilu zastaví na konci. Tak. A nyní si dáme rendering. Rendering. A tady klikneme zde prostě. A zobrazí se nám něco takovéhohle. Jsem dělal si chybu. No. Tak. A musíme si nastavit rendering. Tady nastavení renderingu. Stačí, že dáme CTRL-B. Plný rendering. Výstup. Necháme, myslím, to je jedno. Uložit, tady kam si to uložíme. A do čeho si to uložíme. Tak. To si mám jedno. Tak. OK. Soubor uložit jako. A vy film. Do stovky. Ne, pardon, udělal jsem chvíli, ale to nevadí. Prdele. Teď jsem někdy udělal chybu a vůbec nevím kde. Takže od 0 do 100. Tady jsme to zapomněli dát. Je to výstup a rozsah snímku. Tady to máme. OK. Teď to vyrendrujeme. Či nám se to vyrendroval kurva jako obrázky. Takže chyba. Ach, já ty fejly. Tak. Někdy děláme chybu. Si nejsem jistý, kde. Je v prdeli. Zkusíme to uložit. Co nám to udělá? Aby nám to neuložilo obrázky. No prostě na rendering vám ukážu příště. Takhle si to takhle. Prostě důležitý ten text, co jsme vyrobili. Doufám, že se z tohohle něco pochytili, například to, že jsem vůl a neudělal jsem to. Ale my si vlastně ještě můžeme udělat takovou jednu věcičku, což je, že bychom si udělali podlahu. Přidržíme levý tlačítko na tomhle a přesuneme na podlaha.
Udělá se nám tady taková jaj. Podlaha. Si přesunem. A přibarvíme. Tak. Ale my nedáme takhle normálně. Dáme soubor, shader a nuky. Vidíte, je to takový lesklý, takže je to takový hezčí. Dáme to třeba červený. Tak. Dáme to na podlahu. Jelikož tady to má jako prdeli, tak si dáme takhle nahoru světýlko. Už vidíme pěkná podlaha. Tak. Vidíte, odráží se to toho, takže je to úplně nádherný. A myslím, že tak to by to mohlo zůstat. Už to vidíme takto, tak se to odráží zase takto. Takže tohle je úplně parádní věcička, která se vám hodí, když chcete mít něco hezčího. No a takže já se s vámi zatím loučím, uvidíme se u dalšího videa a tak zatím. Čau, čau.